Máte doma nábytek, který už něco zažil a říkáte si, že by to chtělo něco nového? Když máte dost času a peníze na zbyt, můžete si novou skříň, komodu nebo třeba dveře koupit. Všechno pak ale musíte pečlivě změřit a vybrat, dopravit, instalovat nebo sestavit. Jde to i jinak. Váš nábytek můžete renovovat nebo originálně vylepšit pomocí samolepících folií DC Fix a svůj interiér, včetně doplňků, tak proměnit přesně podle vašich představ.